Databáze DeepSea již nyní obsahuje velké množství dat. Díky tomu jsme mohli přikročit k implementaci nových funkcí, kterým říkáme individuální statistiky. Umožní vám získat celkový přehled o svých případech a získat srovnání s ostatními terapeuty v případě, že vás tato informace zajímá. Vytvořili jsme proto sekci s názvem Statistiky, kterou vám nyní krátce představíme. Vysvětlíme také některé základní statistické pojmy, bez kterých se zde bohužel neobejdeme. Individuální statistiky v DeepSea mají několik částí. V první z nich najdete popisné statistiky vašich případů. V další pak vyhodnocení efektu terapie či terapeutické změny a nakonec vyhodnocení informací o reakcích klientů na terapeutická sezení. Podívejme se nyní na první část, popisné statistiky. První pojem, který zde potřebujeme vysvětlit, je případ. Už víte, že v DeepSea můžete jednomu klientovi založit postupně více po sobě jdoucích epizod, pokud například ukončíte spolupráci a po půl roce začnete se stejným klientem pracovat na jiném tématu. Každou takovou epizodu chápeme jako samostatný případ, který se vyhodnocuje nezávisle na ostatních epizodách. V případě například párové či rodinné terapie může být v jedné epizodě přítomno více klientů. Každého takového klienta pak pro účely statistického vyhodnocení chápeme jako samostatný případ, protože i v rámci jedné párové terapie se stav partnerů může vyvíjet různým způsobem. Počet případů je zde tedy nutné chápat v tomto smyslu, jako počet jednotlivých klientů v jednotlivých epizodách. V tabulce s popisnými statistikami hned nahoře uvidíte souhrnné informace o obvyklém počtu sezení ve vašich epizodách, počtu dní mezi sezeními a typické délce terapie v týdnech. Číselné údaje v levém sloupci platí pro vaše případy, údaje v pravém sloupci pak popisují hypotetického průměrného terapeuta v DeepSea. Hned na tomto místě musíme vysvětlit jednoduchý statistický koncept mediánu a kvartilu. Představme si, že na tomto obrázku každý bod znázorňuje jeden terapeutický případ a výška umístění bodu v grafu vyjadřuje počet sezení v daném případu. Zelené příčky celkové rozložení případů rozdělují na 4 stejně velké části, kvartily. Každý kvartil tedy obsahuje čtvrtinu všech případů. Střední příčka grafu vyznačuje medián, tedy střední, nejtypičtější hodnotu. Zelený obdélník uprostřed zahrnuje 2 prostřední kvartily. Říkáme mu interkvartilové rozpětí. Tento obdélník zahrnuje polovinu všech případů a ukazuje tak rozpětí nejobvyklejších hodnot. V grafu vidíme i další případy, které se do obdélníku nevešly a představují výraznější odchylky od nejčastějších hodnot. Výhodou mediánu a interkvartilového rozpětí je, že těmito extrémnějšími odchylkami nejsou výrazně ovlivněny. Jsou proto považovány za vhodný ukazatel centrální tendence a variability dat. Vrátíme-li se zpět k našim popisným statistikám, vidíme, že tento terapeut má o něco menší počet sezení v epizodě a o něco delší intervaly mezi sezeními ve srovnání s průměrným terapeutem v DeepSea. Níže vidíme počty a procentuální zastoupení různých terapeutických uspořádání, klinicky závažných případů při vstupu do terapie a způsobu ukončení terapie. Informace o způsobu ukončení je ovšem závislá na tom, jak poctivě terapeut vyplňuje tyto údaje na konci každé epizody. Celkový součet procent je zde tedy nižší než 100, protože chybějící procenta tvoří případy bez vyplněného způsobu ukončení. Následující dvojice grafů přináší informace o aktivních případech, tedy aktuálně probíhajících neuzavřených epizodách. Tyto grafy jsou zřejmě nejnáročnější na pochopení a proto si je schováme na konec. Níže najdeme 2 grafy, které ukazují efektivitu terapie, respektive velikost terapeutické změny u jednotlivých případů. Každý z těchto 2 grafů přitom zobrazuje informace trochu jiným způsobem. Necháváme proto na vás, kterému z nich dáte přednost. Začněme u grafu nekorigovaná efektivita. Každý sloupec zde vyjadřuje velikost změny u konkrétního případu, přičemž případy jsou řazeny chronologicky podle data posledního sezení. Je nutné si přitom uvědomit, že velikost změny v tomto případě znamená rozdíl mezi prvním a posledním měřením, bez ohledu na případné výkyvy, které se během terapie odehrály. Protože vývoj klientova stavu měříme pomocí dvojice dotazníků, distres a duševní pohoda, oba údaje zde kombinujeme do jednoho souhrnného ukazatele. Zelená barva sloupce vyjadřuje zlepšení, červená zhoršení. Je přitom samozřejmě nutné nespoléhat jen na naměřené hodnoty, ale brát v potaz celkový kontext případu. V některých případech je další nezhoršení stavu ten nejlepší výsledek, v jaký můžeme doufat. Všimněte si, že body v grafu jsou interaktivní.
Po najetí kurzorem myši se zobrazí detaily případu a po kliknutí budete přesměrováni přímo na danou epizodu, abyste si mohli prohlédnout detaily. Tento graf je užitečný v tom, že přímo zobrazuje velikost změny. Jeho slabinou však je, že nereflektuje, jak velkou šanci na změnu daný klient má. Porovnejme tyto dva případy. Klient na horním grafu začal terapii v klinickém pásmu a měl poměrně velký prostor pro zlepšení. Klient ve spodním grafu začal terapii v neklinickém pásmu a prostor pro zlepšení měl podstatně menší. Z pouhého vizuálního porovnání obou grafů je vidět, že celková změna u druhého klienta je výrazně menší než u klienta prvního. Znamená to ale, že by terapie byla u druhého klienta méně úspěšná? To rozhodně nelze tvrdit. Proto ve druhém grafu najdeme jiný způsob zachycení změny, takzvanou korigovanou efektivitu. I zde každý bod vyjadřuje velikost změny u jednotlivého případu, interpretace je ale jiná. Vycházíme zde z toho, jak velkou změnu statisticky u daného klienta očekáváme v závislosti na tom, jak závažný byl jeho stav na začátku terapie. Tento obrázek ukazuje typické výsledky studií zkoumajících efekt terapie. Vidíme na něm, že čím hůře na tom byl klient na začátku terapie, tím větší změnu měl tendenci na konci terapie dosáhnout. U klientů, jejichž duševní stav byl již na začátku terapie relativně dobrý, nemůžeme očekávat výraznou změnu. Respektive nemůžeme větší změnu zachytit daným dotazníkem, protože ten již nedává ke zlepšení prostor. Pokud tedy známe tuto statistickou tendenci, můžeme s její pomocí korigovat výpočet efektivity. Tento obrázek ilustruje, že pokud bychom u tohoto klienta statisticky očekávali změnu vyznačenou černou čarou, pak korigovaná efektivita je rozdíl oproti této očekávané změně. Hodnoty v grafu pak vyjadřují právě tento rozdíl oproti očekávání. Pokud klient dosáhl očekávané změny, je hodnota v grafu nulová. Pokud dosáhl vyšší než očekávané změny, je hodnota kladná. Pokud dosáhl nižší než očekávané změny, je hodnota záporná. Z logiky věci vyplývá, že i záporná hodnota zde teoreticky může znamenat reálné zlepšení, které jen není tak velké, jak bychom statisticky očekávali. Proto případy, u nichž došlo k reálnému zhoršení, jsou v grafu vyznačeny červenou barvou. Korigovaná změna může být poněkud náročnější na pochopení. Její výhoda ale spočívá v tom, že bere v potaz výchozí stav klienta. Pohled na graf nám také může říct, zda patříme spíše mezi nadprůměrné terapeuty, většina hodnot je kladných, nebo spíše podprůměrné terapeuty. Většina hodnot je záporných. Výraznější převaha záporných hodnot by mohla být impulzem pro supervizi. I zde jsou bude interaktivní a kliknutí nás přenese na konkrétní epizodu. Nyní se můžeme vrátit zpět ke grafu nekorigované efektivity. V předchozím popisu jsem záměrně nekomentoval žluté křížky v grafu. Tyto křížky vyjadřují právě onu statisticky očekávanou míru zlepšení či zhoršení klienta. I z tohoto grafu tedy můžeme vyčíst podobnou informaci jako z předchozího. Zda skutečná změna dosahuje očekávané, případně zda ji převyšuje. Chtěl bych přitom upozornit, že tyto statisticky vypočtené očekávané hodnoty jsou orientační a větší význam získávají až při pohledu na data mnoha případů. Terapeutická změna je ovlivněna mnoha faktory, z nichž vstupní závažnost je pouze jeden, byť důležitý údaj. V grafu si můžete všimnout také čárkované přímky, která vyjadřuje celkový trend vývoje vaší efektivity. Trend je potřeba interpretovat opatrně. Zde například vidíme drobné, ale zanedbatelné zhoršování. Pokud by tento trend byl statisticky významný, zbarví se přímka zeleně v případě zlepšování nebo červeně v případě zhoršování. To by již bylo vhodné chápat jako podnět pro reflexi a supervizi. Tento dvojí způsob zobrazení jsme zvolili, protože chceme s vaší pomocí ověřit, který graf budete vnímat jako srozumitelnější a pro sebe jako užitečnější. Další dva grafy nám ukazují souhrnnou efektivitu. První graf ji zobrazuje v podobě takzvaného krabicového grafu, který jsme již jednou viděli. Prostřední příčka ukazuje medián, tedy střední hodnotu efektu. Krabice okolo této příčky pak zahrnuje 50% všech vašich klientů. Vousy nad a pod krabicí doplňují celkové rozpětí hodnot. Krabice vlevo patří vám, krabice vpravo pak představuje průměrného terapeuta v DeepSy. Tyto statistiky jsou založeny na korigované efektivitě a jsou v nich kombinovány informace z obou dotazníků, kterými měříme efekt terapie, tedy dotazník na distress a duševní pohodu. Druhý graf ukazuje poněkud jiný způsob zobrazení souhrnné efektivity, a to odděleně pro každý z obou dotazníků a také odděleně pro korigovanou i nekorigovanou efektivitu. Svislá modrá čára v grafu vyjadřuje průměr efektivity v DeepSy. Hodnoty napravo pro jednotlivé dotazníky jsou tedy nadprůměrné,
Hodnoty nalevo jsou pod průměrem. Nacházejí-li se vaše hodnoty za oranžovou či červenou čárou směrem doleva, může to být dobrý impuls pro supervizi a další profesní rozvoj. Poslední grafy na stránce zachycují klientovy reakce na sezení. První graf je založený na stejném principu jako graf předchozí. V jednotlivých řádcích vidíte položky dotazníku SRS-3B, který klienti vyplňují po sezení. Ukazatele vyjadřují průměrné odpovědi vašich klientů, a to opět v porovnání s průměrným terapeutem v DeepSy. I zde platí, že pokud se vaše hodnoty nacházejí za oranžovou či červenou čárou směrem doleva, může to být dobrý impuls pro supervizi a další profesní rozvoj. Barva bodů vyjadřuje charakter položky. Zelené představují pozitivní reakce, červené body jsou reakce, které jsou obvykle klienty vnímány jako nepříjemné či nežádoucí. Poslední graf vyjadřuje totéž jako předchozí, jen poněkud jiným způsobem. Délka sloupce vyjadřuje průměrné hodnocení dané položky napříč vašimi případy. Černá svislá čára ukazuje hodnocení průměrného terapeuta v DeepSy. Důležitá informace je, že tyto souhrnné statistiky se zobrazí pouze terapeutům, kteří již mají v DeepSy alespoň 10 případů. Podíváme-li se zpět nahoru, uvidíme, že je možné si nechat tyto statistiky filtrovat podle různých kritérií, ať už je to časové období, terapeutický setting, klinická závažnost či vaše vlastní štítky, které můžete k epizodám přidávat. Nakonec se ještě vrátíme ke dvojici grafů, kterou jsme přeskočili. Tyto grafy ukazují pouze aktivní případy a poskytují o něco podrobnější orientaci než grafy, které jsme si doposud ukázali. Může však být o něco obtížnější se v nich zorientovat. Každý z grafů ukazuje výsledky jednoho ze dvou dotazníků, distress a duševní pohoda. Podíváme se na graf vlevo, graf distressu. Každý bod v grafu reprezentuje jeden případ, tedy jednoho klienta. Body jsou opět interaktivní a kliknutím na ně je možné se přenést na danou epizodu. Na ose X vidíme míru potíží na začátku terapie. Na ose Y pak vidíme aktuální míru potíží. Jsou-li obě hodnoty stejné, například 2, pak nedošlo k žádné změně. Takový klient bude na diagonále, či velmi blízko ní. Body, které se nacházejí v zelené části, reprezentují klienty, kteří se zlepšují. Body, které se nacházejí v červené části, pak značí klienty, kteří se zhoršují. Obecně platí, že čím více je bod vpravo, tím hůře na tom klient byl na začátku terapie. Je-li za svislou červenou čárou, znamená to, že se nacházel v klinickém pásmu. Takže čím je bod více vlevo, tím lépe na tom klient na začátku byl. Dále platí, že čím je bod výše, tím hůře je na tom klient v tuto chvíli. Je-li bod nad vodorovnou červenou čárou, znamená to, že se klient aktuálně nachází v klinickém pásmu. Takže čím níže bod je, tím lépe se klientovi aktuálně daří. Proto klienty, kteří na tom na začátku byli špatně a velmi se zlepšili, budeme hledat v pravé dolní části grafu. Klienty, kteří se nám zhoršují, budeme hledat nad diagonálou. A zejména pokud jsou zároveň nad vodorovnou čárou, je to impuls vzít si je na supervizi. U tohoto grafu je důležité zmínit, že zde najdete pouze ty klienty, kteří již mají za sebou alespoň 2 změřená sezení. Do té doby máme pouze jedno měření a není tedy možné usuzovat na jakoukoliv změnu. Doufáme, že vám tyto grafy přinesou užitek. Berte je prosím jako první verzi. Grafy se ještě mohou vyvíjet, stejně jako vaše podněty pro práci s nimi. Budeme rádi za vaši zpětnou vazbu.